Slyšíte to ticho? To dělají ryby. Ryby mlčí, ale my, lidé, se scházíme proto, abychom spolu konverzovali. Budeme hovořit především o dezertech, ale jsme stále u stolu. A tak i dnes si všimneme některých obecných chyb, kterých se dopouštíme při stolování. Ta látka se jmenuje para-para-dichlor-difenyl-trichlor-metyl-metan. Myslíte DDT? Sedíme-li ve společnosti, musíme svou pozornost věnovat střídavě a rovnoměrně partnerovi po levé i po pravé straně. Takže para-para-dichlor-difenyl-trichlor-metyl-metan. Znáte tragický příběh Tichona de Brahe? Tak dovolte, abych vám ten příběh vyprávěl. Tycho de Brahe byl slavný dánský hvězdář ve službách Rudolfa II. Nechť ticho vašeho vesmíru, mistře Tychone, jest i tichem vašich ryb, pane z Rožemberka. Pane Petře z Rožemberka, potřeboval bych nutně na toaletu. Vstát od stolu v přítomnosti císaře? Mohu li tě skromně radit, to nedělej, mistře. Poraď tedy, co mám učinit? Vydrž až do konce. Podzimní listí se roztočilo v divokém tanci. Takový byl konec slavného hvězdáře. Etiketa dnes již není tak přísná jako v době Rudolfově, ale stále platí, že od stolu nevstaneme dřív než hostitel. Máme-li ovšem závažné důvody, omluvíme se společnosti a vzdálíme se. Je ti něco, Petře? Dovolte, abych se omluvil. Mám závažné důvody. Posledním chodem večeře bývá dezert, moučník nebo sýry. Výjimečně si můžeme dát oboje. K sýrům nám obvykle číšník přináší další, takzvaný dezertní příbor. Pan kolega má teď hodně práce, já mu pomohu. Před hosta položíme dezertní příbor a host si mezi tím vybere 3-4 ze širší nabídky sýrů. A pro dnešek uděláme výjimku. Kromě sýrů si dáme ještě moučník. Dobrou chuť. Děkuji. Problém? No, trošku. Já vám pomohu, jestli můžu. Příbor držíme tak, že vidličku v levé ruce používáme klasickým způsobem a lžíci používáme jako nůž, to znamená například krájíme palačinku nebo nahrnujeme krém nebo šlehačku. Ale máme tady velkou svobodu, protože můžeme použít jenom vidličku, kterou držíme v pravé ruce, anebo také jenom lžíci nebo lžičku v pravé ruce. Snad jsem vám pomohl. Děkuji. No, prosím, dobrou chuti. To mi snad dělají na schvál. Všecko můžu, a jenom tohle ne. Čokoládový krém. Chceš urazit hostitele a personál? No, to určitě. Na druhou stranu víš, jak jsem na tom s čokoládou. Vždycky po ní oteču. No, tak to trošku rozvrtej. Lžičko, abys ukázal snahu, ale nemůžeš to vrátit nedotčené. To by mohlo urazit. Tak tohle nevyřešíme látkovým ubrouskem, leda nenápadně papírovým kapesníčkem. Daleko jednodušší je podobným nehodám předcházet. Před každým napitím si důkladně otřeme ústa ubrouskem a pijeme pouze tehdy, nemáme-li v ústech sousto. Vybavíte si určitě scénku ředění z legendárního seriálu Karla Pecha Tajemství výchovy. Je to takzvané ředění, anglicky dilution. Udělá to v ústech dost nepěkný rybníček. V našem případě kousky hovězího filé s omáčkou a to vše zalito
limonádou. Musíte-li už se napít během jídla, tak nejdříve spolkněte vše, co jste měli v ústech, a potom se prosím vás napijte, neboť toto je směs dosti nechutná, že? Předvedu vám to ještě názorněji. Tohleto, to by vám jistě nechutnalo. Tak papej, miláčku, papej. Tak prosím pěkně. No, měli jsme sýry, moučník a přišel čas na ovoce. Prakticky veškeré ovoce jíme příborem, někdy rukou za použití nože. Je k tomu zapotřebí určité obratnosti a proto se neustýchejme požádat číšníka o pomoc. Prosím, vybral jste si? Já si dám banán. Dobře. Nepřipadá vám takto ohlodaný trs poněkud nevkusný? Tak jak to mám jíst? Jednoduše. Vinné hrozny se vždycky servírují nastříhané na menší trsy. Ten si přineseme na talíř a pak už můžeme pokračovat prsty. Aha. No to je dobrý. Splendid dinner. Skvělá večeře. Ano, a po skvělé večeři skvělá cigareta. No smoking. Nekouřit. Neobávejte se, u stolu rozhodně kouřit nebudeme. Kávu a digestiv, tedy i případně cigaretu a doutníček, si dáme vedle v salonku. A kde je Zita? Kde je Zita? Mami! Zita má radost, že svoji botu našla, ale pamatujme si, pod stolem se raději zouvat nebudeme. Je to příliš riskantní. Tak, obujte se a půjdeme do salonku. Normálně to mě napálí. Prosím, mohu vám nabídnout digestiv? Rozhodně. No, ještě. Protaxa, grappa. Do jedné nohy. Koňáček. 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 Do druhé nohy. Prosím. Do třetí nohy. Tomáši, tak už dost. Už druhá sklenička by byla nad rámec slušnosti. Je to jako s aperitívem. Dej si už raději kávu. Kávu. Všechno špatně. Kávu ani čaj nepijeme s lžičkou v šálku. Lžičku nevkládáme do úst, neulizujeme ji, odkládáme ji na podšálek. A ještě něco. Sedíme-li v křesle, tedy dál od stolu, bereme do ruky i podšálek. Ale sedíme-li u stolu, bereme do ruky pouze šálek. A já vám něco řeknu. Příští sobotu půjdeme na exotickou večeři a Láďu necháme doma, protože on mě ani nenechá napít kafe. Naschledanou. Příště.